No a dneska to bude docela zdravá kuchyně, protože si připravíme bučkovou roladu. Na sádle bude kysané zelí, na sádle budou pečené brambory a v oleji budou smažené takové vlastně koblížky z brandy omáčkou. Vítejte u pořadu. Co bude dnes k večeři? Jdeme rovnou na věc, protože to bude dneska fakt extra tuning. Budu potřebovat na bučkovou roládu samozřejmě vepřový buček, bez kůže, bez kosti a normálně jednoduše rozříznu jako knihu, rozklepu co na nejtenčí plát, ochutím soli, pepřem a tady mám připravenou náplň vlastně. 400 gramů mletého vepřového masa, třeba z plec, co vám přijde, nebo můžete i odřezky z bučku prostě pomlít, hodíme tam jednu cibuli, tuhle tu slaninu a chutíme zase soli a pepřem, dáme do toho nějakou sekanou petrželku a trošku kminu, zabalíme motouzem, utáhneme a jednoduše vlastně tam v tom velkém šišatém hrnci opečeme do zlatova, hodíme k tomu cibuli, jabka, už určitě víte, že když dělám vepřový, tak vždycky na jabkách, protože mi to příjemně vlastně tam tak jako ty chutě sedí. Takže hodím cibuli k té roladě, taky jablíčka, zalijeme černým pivem, norma je pod alobal do trouby 150 stupňů a krásně 2,5 hoďky do měka. Šťávu potom vyrestovat a dodělat krásně do tmava. Brambory dám jednoduše vlastně dohromady s jednou lžící sádla, kmín, sůl a zase do trouby. No a kysané zelí zase na sádle, protože na sádle tyhle ty věci jsou prostě nejlepší, jinak to nefunguje. Takže na sádle si uděláme cibulku lehce, jenom tak jako necháme ze sklovatě, ne do zlatova, jinak by to zelí bylo takové šedé. Hodíme kysané zelí rozsekané prostě trošičku na menší kousky. Přiklopím, dám lžící cukru, lžící hladké mouky, ono se to krásně zapraží. A budu mít to zelí rovnou zahuštěný, ale my jdeme hned tady na to maso. Takže v klidu pomalinku si vemte nůž a takhle, hlavně ne do dlaně, takhle si to jednoduše rozřízněte. Tak, ještě jedem. Když to přeříznete, nic se neděje. Dejte si to bokem. Teď si vemte tuhle tu cibuli. Bacha, už máte trošku mastný nůž, tak ať se nefiknete. Cibuli nasekáme na jemno a my si teď, než půjdeme na tu vepřovou roládu, tak si rozjedeme trošku i ty brambory, i to zelí hlavně. Takže cibulku nasekáme takhle prostě na jemno. Teď si vezmu kousíček slaniny, uříznu si z té slaniny takové plátky, které jednoduše vlastně zase nasekáme na nudličky. Ještě dáme kousek, hele, ten konec vlastně. Ten nemusíte vůbec vyhazovat. Už ho dejte do toho hrnce a necháme ho pěkně zarestovat na ten základ. Pak už tomu jenom hodíme třeba na čtvrtky krajené nebo na menší kousky překrojené. Jablíčka z cibuli. Není třeba to krajet najmeno, protože my pak tu dobrotu, vlastně ten výpek zase zarestujeme úplně do tmavá, zalijeme vodou a necháme krásně provařit a vznikne nám výborná šťáva tmavá, jo? Jak bota. Hoďte to všechno do té misky. Tak, super, ochutíme soli pepřem, lehce, pepř, stačí, vezmu si kmín a když mám ten kmín v ruce, tak ho dám nejdřív na maso, na nádivku, potom už rovnou můžu dát klidně do toho pekáčku na ty brambory, dále, pojďte za mnou, sem, ať se krásně zavoní a rovnou i sem. A nechte to lehce pražit. Tam vlastně půjde to zelí. Takže my máme kmín krásně rozhozený. Teďkom normálně rukou prostě, když máte čistou ruku, krásně si připravte takhle náplň. A nebo když někomu to vadí, že šaháte do masa rukou, tak si vemte vařečku, akorát to budete mít složitější. Lehce takhle jenom promíchejte. My si ještě rozjedeme tu náplň. Náplň. My si rozjedeme hlavně cibuli na zelí. Takže vemte si takhle žíci toho sádla. Tohle množství sádla dáme na ty brambory. Vůbec se neděste, protože to sádlo způsobí to, že budete mít krásně křupavé bramborové soudky. Už teď to můžu dát. 180 stupňů vyhřátá trouba a mám tam z vrchu grill. Vezmu si cibulky, dvě. Nasekám najemno a udělám základ na zeli a pak se budeme věnovat roladě, jo? Takže cibuli hezky, šup, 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 ze šikma fiknout a pěkně najemno. Dokrajme zbyteček, pomalinku vařte doma, žádná honika prostě, žádný stres, hlavně bacha na prsty, jo? Tak, o, ten košťal by tam fakt nemusel být, tak ho dám tady do hrnce na ten základ. Vemte si takhle tu cibulku. Hoďte do rendlíku, kde máme sádilko, kmín, prostě výborná staročeská kuchyně, jo.
žádné olivače, sušené tomaty, prostě parmezan. To je nuda, tohle je stokrát lepší prostě. Tak, uděláme prostor, protože jdeme... Teď budeme bušit, jak žíznivý, do hospodských vrat, protože ten buček je trošku tuhší, jestli se mi podaří rozbalit folie, jakože asi jo, tak si pěkně rozložím na stůl, hodím si maso, překlopím. No a teď se 10 minut neuslyšíme, jo? Byl trošku až moc agresivní. Mi maso lehce přetrhlo, ale to nevadí, to se prostě stane. Tak vám aspoň ukážu, že není třeba doma panikařit. Tak, vyhodit čistou folii, schovat na jindy. Teďko vezmu sůl, pepř, tuhle tu část masa, ten plát byste mohli třeba spotřít ještě třeba s nějakou kvalitní dižonskou hořčici. Myslím si, že by to tam nebylo docela na škodu. Trošku pepře. A já jsem dohral. Byly rány teda. Vemte si takhle tu náplň. A to bych nebyl já, tyjo. Abych nezapomněl na to, co jsem říkal na začátku, že vlastně do téhle té náplně budeme dávat trošičku sekané petrželky. Takže já tady trošku přikouřím té cibuli, ať se nenudí. Vemte si listovou petržel. Tyhle ty stonky hrubší hoďte přímo do toho hrnce, v čem se vlastně bude dělat ten lahodný základ. Takhle si nasekejte. Se zadýchal úplně u toho naklepávání. Tohle vyndám, tady mám máslo s mlíkem na to. Na ty koblíčky, tyjo, tam fakt s petrželkou to nemusí být. A takhle pěkně zasypejte. Zbytek můžete v klidu dát zase do toho hrnce. Tak, a jednoduše zabalíme, přehnete a pomocí té folie si takhle hezky utáhnete tu roladu. Zase vezmete folii nahoru, přitáhnete k sobě, otočíte, máte krásný závitek, který jenom tak lehce sešoupnete na prkínko. Teď si vezmete motous, klidně si umotejte trošku větší kus, ať vám v půlce nedojde. Tady tu část zatlačte pěkně k sobě, dohromady dovnitř a ukážu názorně pár tahů. Šup, to je klasika, to je starter. Takhle uděláte začátek té rolady, pěkně to utáhnete k sobě a teď si vezmete dlaň a uděláte takovou smyčku. A hezky utáhnete. A zase dlaň, jo, ono je to trošku teď jak judo, tyjo, osotogari. Se vám z toho motá hlava, ale jde to krásně a pěkně utahujete prostě roladu. Tak, pěkně konec. Super. Teď to můžete jednoduše už takhle fiknout tady, trošku zauzlovat k sobě, ale ono je to pěkně utažený a hlavně tím, že teď tu roládu pěkně opečete, tak už se začne zatahovat a nemusíte se bát, že by se vlastně nějak měla rozevřít. Pár kapek oleje, sádla je dost. Hezky si takhle tu roládu hoďte, jestli tam vejde, tyjo. Ale jo, to bylo oko, tyjo, oko bere. My bereme tyhle ty věci, jako jsou česnek, jablíčka, cibuli. Ten česnek nemusíte loupat. Je to vepřový a myslím si, že když tam dáte celou takhle půl hlavičky toho česneku, tak tím vůbec nic neprohloupíte. Utíká pryč, zbytek česneku nechte na jindy. Tu cibuli, jak jsem sliboval, stačí fakt nakrájet jenom na takové kousky. Není třeba vůbec najemno. Bramburky máme v troubě. Jo, to je normálně stará věc, to jste viděli. Chtěl jsem říct jablíčka. Jablíčka si překrojte na takové kousky. Z dálky to tam hoďte. Šup, šup, šup. Nádhera. Prostě je to úplně nádherně voní. My jdeme na zelí. Takhle zarestovanou cibuli
když máte, tak tam teď můžete dát vlastně, aby se vám to lépe promíchalo, lžičku cukru a půl. Lžičku hladké mouky jenom. Super. Promícháte. Teď na to hodíte lehce překrojené vlastně to zelí, protože nechceme, tenhle ten zbytek tam už dám, i ten lak, protože nechceme, aby to zelí, třeba když je nakrohané zbytečně moc jakoby na další kousky, tak se vám to pak hůří. Funguje to asi, jak kdybyste baštili špagety. Nové koření hodím do základu k tomu. K roládě, tady ho nechci mít zelí. Tak, všechno máme rozjetý, co se týče hlavního chodu. Já teď promíchám to zelí, ochutím ho soli. Pep dávat nebudu, to nedávám prostě do zelí, protože zase nechci, aby mi tam byly vidět ty drobné zrníčka toho čerstvě umletého pepře, takže dávám sůl. Promíchám hezky, voní mi to na tom sádilce s cibulkou. Utřu, přiklopím, stáhnu. Roláda, co? Krásná práce, zatažená ze spod, takže my si vezmeme černé pivo. Když máte poklici, je to fajn, když nemáte poklici, máte alobal, je to ještě lepší. Proč? Protože nemusíte pak mít poklici, že? Tak, pojď ke mně. Hezky utáhněte, ať se to maso nevysuší. Potom ho třeba na závěr, tu roládu můžeme opít na pánvi. Kůži dolů, aby se vypekla. Bramburky jenom lehce prohodíme. Už se nám roztýklo sádilko. Takže začínají se dělat hezky. A dáváme na 2,5 hodinky masičko krásně dělat do trouby. My si uděláme prostor a půjdeme na ty domácí koblížky. Tak, teď můžeme trošku zvolnit. Namáhavější práce, ale za 10 minut pohoda. Budeme se věnovat odpalovanému těstu. Tady, my vaří 125 ml vody, 125 ml mlíka a 100 g másla. Klasika, budeme připravovat jednoduché odpalované těsto. Akorát tam vlastně dáme ještě 60 g cukru krupice, šup, a špetku soli. Stačí. Teď to stáhnete a po troškách za neustalého takhle prudkého míchání budete vlastně připravovat dokonale odpalované hladké těsto. Tohle budete odpalovat tak dlouho, dokud se vám vlastně nezačne lepit, nebo spíš dokud se nepřestane lepit to těsto jak na stěny té nádoby vlastně, ve které odpalujete, tak i na tu vařečku. Mám v brendlíku tady 3 deci smetany a brandy. Takže tam dám asi decku brandy, vůbec se toho nebojím. Všechno si to nechám jednoduše přivíst k varu a ještě do toho základu teďkom přidám 3 lžíce cukru krupice. 1, 2, 3. 3 deci brandy, cukr tam máme. Teď si vezmu půlku vanilkového lusku, stáhnu z něho jenom ty zrnička takhle. Zrnička dám do rendlíku a ten lusk taky, pak ho jednoduše vyndám. Ale hlavně já chci, aby mi to krásně vovonilo po té vanilce. Teďkom to jednoduše přiveru k varu. Už teď do toho můžu dát 150 gramů nějaké 40% mléčné čokolády. Takže to lehce rozlamu. Nechám rozpustit a až to bude mít nějakých 80 stupňů, stáhnu, vmíchám do toho jenom 4 žloutky a mám perfektní brandy horkou omáčku, kterou potom, až budeme mít ty koblišky naskládané do pyramidy, tak to tak dokonale z vrchu pěkně prolijeme, ať to steče úplně až na dno. Takže v omajdu necháváme zahřívat. My jsme si připravili pěkně odpalované to těsto, do kterého budeme dávat 210 gramů vajec, ale až budu mít, tady mám pažitku, tyjo, ale až budu mít pěkně to těsto vychlazené. A to vychladím tím stylem, že ho jednoduše takhle nechám v klidu promíchávat. Pokud tohle nemáte doma, tak ho necháte normálně v pokojové teplotě vychladit a pak rukou nebo vařečku do toho zapracujete 210 gramů vajec. Víceméně to je vždycky 5-6 vajec, záleží, jestli velikost M anebo L.
Pěkně po jednom vajíčku v klidu do toho zapracovávejte. Tak. Teď to necháme chvíli ještě pozvolná promíchávat, aby nám vznikla taková hladká hmota. A my teď, když nám vlastně se pěkně rozpustila ta čokoláda s brandy, s cukrem, hlavně i s vanilkou, tak takhle po troškách budete přidávat žloutky. Ten vám to krásně, ten žloutek, zatáhne ještě. Hlavně to i zjemní, takže to bude super. Máme výbornou Výborný je slabý slovo. Máme vytuněnou brandy omáčku. Perfektně připravené odpalované těsto. Takže my máme vlastně hotovo. Zeli se nám dodělává, brambory pečou. Roládu na závěr opečeme na panvi. A ten výpek zase necháme vyrestovat hodně do tmavá. Zalijeme vodou, provaříme, procedíme a máme i super šťávu. Teď si vemte lžíci, misku s vodou a budete dělat malé prostě takové koblíčky, vkládat dole a smažit tak dlouho, dokud nezděláte komplet celé to těsto, jo? Takže vezmete si lžičci a hezky. To je špatně, to jsem udělal schválně. Tohle, když uděláte, tak vám nikdy ten koblížek nenasufluje. Takže až budeme mít rozpálený olej, tak budeme smažit. No jo, už se chlapec začíná potit, jo. Tak mu tam přidáme společníky. Takže takhle budete dělat, nemusí být úplně pravidelný ten koblih prostě. Aspoň vám uvěří, že jsou domácí. Takové nepravidelné malé pusinky, které smažíme do zlatova, posypeme cukrem, prolijeme omáčku, máme hotovo. Mrkněte mi vedle do rendlíku, co tam restuje, a vám to nahnu. Roládu mám už pod alobalem, pak ještě opeču na tom oleji, na sádle pěkně do zlatova. Tohle je ten výpek, který když takhle zarestujete, jak vám udělá tuhle tu kaši. Nechte to ještě tak 10 minut restovat do tmava, pak dáte jenom 3 deci vody. Provaříte to, svaříte to o jednu polovinu, procedíte a uvidíte potom, co budeme mít za super šťávu. Takže my si ještě doděláme pár koblíčků a můžeme jít na servis. Pěkně ještě opíkáme roladku. My už jsme si vyndali brambory. Pěkně prostě vypečený, jak jsem sliboval na začátku, do křupava. Takže já si dám jenom třeba z těch pár bokem, protože si nejdřív dáme hluboký talíř. Výborný zelí, já nemám rád, když to zelí vždycky dostanete v hospodách prostě zahušťované, já nevím, několika set kily mouky. Nechte ho opravdu vždycky jenom tak prostě lehce podusit s moukou, s cukrem, hlavně na sádle a cibuli. Teď nemůžu mluvit, protože prostě to je mázec. Mám šťávu, dal jsem na maso, vezmu si a pěkně naliju ještě do talíře. Teď se ukáž, ale jo, vydržel. Zařízneme do středu a uděláme si klidně takový špalek. Nádhera. Jo, ukázková porce. Teď to vaří, teď je to vařící. Vezmu si druhý talíř. Teď se mi to trošku kryje, no doufám, že to nikdo nebude komentovat, že mám prostě maso a teď jdu dodělávat desert. Málo místa. Zvykli z panelákové kuchyně, to není žádný South Fork, jo. Stačí. Lehce, posypeme moučkovým cukrem, páne vypneme, ať se nám zbytečně nepřepaluje. Pěkně naskladejte do toho talíře takhle ty domácí. Pojď, drž, prosím tě. Domácí koblížky, krásně z odpalovaného těsta jemné. K tomu si vemte vomajdu, jak jsem sliboval, takhle pěkně prolít, prokreslit prošce. Tak, poslední lžíci, už to nebudeme hrotit, ničím dozdobovat, prostě je tam výborná brandy omáčka s domácími smaženými koblížky, ale to si dáte jako dezert, jako hlavní chod jsme si připravili bučkovou roladu a já vám přijdu dobrou chuť.